Tak naše škola je založena už 20 let, jsme v činnosti a pečujeme o žáky s vícečetným postižením. To znamená, že naši žáci mají mentální a další k tomu druhotný handicap. No tak je to asi celospolečenský problém, což jsou finance, protože jsme hrazeni z ministerských prostředků, z ministerstva školství a máme tu hodně zaměstnanců, takže finanční prostředky hodně padnou na odměny zaměstnanců a jinak se snažíme zhánět sponzorské peníze na další věci, další aktivity, které jsou potřeba. Další důležitou součástí naší školy je samozřejmě výchova a vzdělání, ale klademe obrovský důraz na integraci žáků do běžné společnosti a k tomu teda přizpůsobujeme program. No tak získali jsme finanční prostředky, za které hrozně moc děkujeme hned teda v úvodu a za ně jsme za část teda rekonstruovali sociální zařízení, které už bylo opravdu nevýhodné nebo nevhodné pro naše děti a za další část z těchto vašich prostředků finanční od Lioness jsme realizovali ozdravný pobyt našich žáků ve škole v přírodě a fakt v krásném prostředí, protože jsme si to mohli díky vaší podpoře dovolit. Tuto práci, kterou vykonávám, mám moc ráda a vybrala jsem si ji možná i proto, protože mám doma těžce handicapovanou dceru a uvědomuji si, jak lze navázat krásný a plnohodnotný vztah s handicapovaným dítětem a jak ta práce, byť se zdá, že nepřináší žádné výsledky, má hluboký smysl a význam a ty výsledky se po určité době vracejí a člověk má z nich obrovskou radost a ty děti samotné taky. Myslím si, že tady ty projekty jsou velice správné, protože kolem nás je spoustu lidí a myslím si, že chybí hodně takové to sociální cítění. Tady navíc člověk pozoruje v naší společnosti, že klademe hodně velkou váhu tady na tohle a myslím si, že tohle je velice zdravé a spoustu lidí by to mělo ocenit a pochopit, proč to děláme do budoucna. Mně se líbí přístup personálu, mají to tu velice náročné, děti jsou úžasné, skvělé, ale ten každodenní režim je, co se týče péče, obrovsky náročný. Dnes jsem tady pochopila, jak jsem šťastná, že mám doma krásné, zdravé dítě a jsem moc ráda, že jsem mohla být při tom, kdy naše nadace přinesla kousek té normality do této školy, kdy vlastně děti mohou využít těch normálních, běžných věcí i oni tady. Dnešní den opět jsem se přesvědčila, že jsme udělali dobře, že jsme, Lioness, že pomohlo těm správným dětem té správné škole a té správné paní ředitelce, protože ten vztah, který tady děti mají, paní ředitelce a ke všemu je úžasný. Já to jenom ve zkratce, je důležité, když je člověk, se mu trochu daří, tak aby podporoval tady tyto nadační věci. We can make this dream come true.